Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vám ukázala, jakým způsobem do prostředí Smart Ampul vložíte třídu a do třídy žáky. Ono totiž ve škole to bez třídy a bez žáků nejde a v Ampu samozřejmě taky ne. My už víme, že se do prostředí Smart Ampul dostaneme přes stránku smartamp.com. V okamžiku, kdy se nám ukáží třídy, tak už víme, že můžeme s těmi třídami právě pracovat. Pokud s AMPem začínáte, máte samozřejmě úplně prázdnou tuto lištu, tuto část. A v tom případě budete začínat tady hned z té titulní stránky přidání. Nicméně, já to vezmu dneska trošičku odzadu. Ono totiž pořádek by měl být všude. A já chci dneska založit novou třídu 1. B. No a já už tady jednu takovou třídu mám, jenomže tohle je třída se starými žáky a já vám nejdříve ukážu, jak takovou třídu zrušit a pak teprve, jak založit novou. Kliknu tedy na třídu, kterou chci zrušit. Podívám se do části View Class. Zvolím editaci třídy. No a tady už můžu jednoduše se podívat na možnost smazání třídy. Takže klikneme, potvrdíme. No a za pár okamžiků vlastně se naše třída celá smaže. Bezva. Jsme na titulní straně a když se podíváte, pořádně si prohlédneme, tak opravdu tady třída 1. B není. Takže já začnu tak, jako kdyby byste začali úplně na začátku. Přidávám. Pojmenovávám třídu 1. B a zkusím ji nejdříve vytvořit. Vidíte, že jsem se dostala do prostředí vlastně rovnou editace té třídy a teď bude potřeba přidat do ní vlastně naši žáky. Žáky tam v podstatě budete přidávat jejich e-mailovými adresami, které už mají ten tvar ověřené domény a tak dále, jak jsme si povídali v těch minulých dílech. Takže já si je takhle klasicky jenom skopíruju a vložím je tady do toho úzkého řádku. Ctrl V, jo? Ctrl C, Ctrl V a přidáme. V okamžiku, kdy dám přidat ty žáky, tak vlastně žáci, kteří mi budou přiřazeni do té třídy, mi budou jaksi naskakovat do této oblasti. Přidáváme žáky a vidíte, že žáci nás tam naskakují. Prosím vás, velmi často se mi stane, že ne všichni žáci naskáčí, takže já udělám vlastně to přidání ještě prostě tolikrát, kolik bude potřeba. Ono přece jenom nakonec ti žáci jsou tam přidáni úplně všichni. Jo? Vidíte, že opravdu postupně jsou žáci přidáváni z toho vlastně dlouhého řádku tam směrem nahoru. Tak, už se nám to blíží ke konci. Už tam budeme mít za chvilečku všechny žáky. Přece jenom, prosím vás, pracujeme v kloudu, takže se nelekejte, že třeba některé aktivity trvají trošičku déle, než bychom si třeba i přáli. Tak a já už tady mám posledního člověka, kterého jsem přidala. No a tady můžete vidět, že opravdu všechny žáky jsem vlastně de facto přesunula právě do této virtuální třídy. Dokonce můžete vidět odlišnost tady v takovém, řekla bych, v ikonce panduláčka. A ta vám bude říkat, jestli už se vůbec někdy žák přihlásil do Smart Ampul či nikoliv. Pokud jsme spokojeni takhle s editací té naší třídy, tak přidáme OK. Můžu dokonce jít rovnou do té třídy, do prostředí, kde bych už mohla vlastně vytvářet první pracovní prostředí. Ale to není naším dnešním cílem. Naším dnešním cílem bylo ukázat si, jak vytvořit třídu. Vidíte, že tady už je hotová. A eventuálně tedy s ní dělat další možnosti, jako je prohlédnout si, kolik studentů a jaké tam mám, eventuálně editovat. Ukázali jsme si možnost vázání třídy a pokud byste chtěli, tak vlastně můžete odtud přidávat, eventuálně odebírat další žáky. Tak,
Já ještě jednou potvrdím OK a ukážu vám ještě jednu ikonku, která vám umožní vlastně si zvolit jinou třídu. Tady je vlastně ikona Smart Ampu a v okamžiku, kdy na ní kliknete, vrátíte se zase do první fáze, řekla bych do titulní stránky a vidíte, že tady jsou tedy připravené ty třídy a podívejte, tady je ta naše nově vytvořená první B s 31 žáků. No a já už vlastně, když mám takto připraveno, můžu jít a tvořit pracovní prostředí, můžu vlastně nové žáky, které mám teď úplně čerstvě, tak je můžu vlastně hned zasvětit do tajemství Smart Ampu. Já zase opět věřím, že jsem vám ukázala část použití a že vlastně i vy budete moci s nadšením zakládat třídy a sypat do ní žáky. Přeju vám hodně štěstí.